30. březen 1922 byl na německém statku Hinterkaifeck podivný den. Hlava rodiny Andreas Gruber oznámil přinejmenším jednomu sousedovi a železáři z nedaleké vesnice, že objevil stopy ve sněhu vedoucí z lesa na okraj svého pozemku. Tyto stopy vedly z lesa k domu, ale žádné nikdy nevedly zpět od něho. Zjistil také, že kůlna na pozemku má rozbitý zámek a zdá se, že se do ní někdo vloupal. Kromě toho se ztratil klíč od domu. Později téže noci se rodina probudila v pozdní hodinu, protože uprostřed noci utekla buď Andreasova manželka Kazília nebo jeho dcera Viktorie, kterou zbytek rodiny hledal. Během pátrání narazil Andreas na svém pozemku na noviny, které nemohly patřit rodiny, a druhý den lidem řekl, že neví, odkud mohli pocházet. Tento příběh známe od učitelky Viktoriny dcery Kazílie, pojmenované po její babičce a Andreasově manželce, která se mladé Kazílie zeptala, proč je druhý den ve třídě tak unavená. Něco, o čem se Andreas také zmínil sousedům, bylo, že pozdě v noci byla vypuštěna kráva a on musel jít ven, aby ji našel a uvázal. Andreas měl pocit, že kráva byla možná vypuštěna schválně. Poslední podivnou věcí, o které se Andreas nezapomněl zmínit ostatním, bylo, že slyšel kroky na půdě, ale kdykoliv šel nahoru, aby zjistil příčinu, nemohl nic najít. Následující noc, 31. března 1922, došlo k tragédii. Na statku Hinterkaifeck bylo této hrůzné noci 6 lidí. Andreas Gruber a jeho žena Kazíla Gruberová, která usedlo spatřila, a také jejich dcera Viktorie Gabriel a její dvě děti Kazíla Gabriel a Josef Gabriel. Šestou osobou v domě byla té noci nová služebna, Maria Baumgartnerová, která měla nastoupit do nové práce. Ke statku ji přivezla její sestra a dle všeho je posledním člověkem, který rodinu a vlastní sestru viděl naživu. Andreas a Kazíla Gruberovi spolu s Viktorií a Kazíly Gabrielovými byli zavrženi ve stodole na pozemku Hinterkaifeck. Po zavraždění těchto členů rodiny se vrah přesunul do domu a pokračoval zabíjení Josefa a Marie. Pitva později ukázala, že všechny oběti byly několikrát udeřeny tupým předmětem do hlavy, kromě tříletého Josefa, který byl zabit jednou silnou ranou. Kromě toho měla malá Kazília od úderu roztříštěnou čelist a předpokládalo se, že žila ještě několik hodin po útoku, protože si v určitém okamžiku vytrala z hlavy chomáček vlastních vlasů, které byly později nalezeny sevřené v jejich rukou. Těla byla objevena až 4 dny po vraždě. Rodina se nedostavila do kostela a mladá Kazíla zameškala školu. Hinterkaifecku se zastavilo několik lidí, kteří rodinu volali, ale nikdo jim neotevřel ani neodpověděl. Někteří sousedé ale viděli, že z komína vychází kouř, a někteří lidé, kteří se u nich zastavili, říkali, že z toho, co viděli skrz okna, se zdálo, že v domě někdo nedávno byl a jedl jejich jídlo. 4. dubna 1922 se na Hinterkaifecku objevil opravář, aby na pozemku něco opravil. Dlouho se snažil upoutat pozornost někoho z domu, aby mu dal vědět, že tam je. Při svých pokusech zjistil, že přední i zadní dveře jsou zamčené, ale že zevnitř domu slyší štěkot psa. Po chvíli se rozhodl opravit, co bylo třeba, protože to bylo jen na pozemku a nemusel do domu. Cestou z pozemku po dokončení práce si uvědomil, že dveře od stodoly jsou najednou do kořán a pes je nyní uvázaný venku u zadních dveří. Znovu zkontroloval zadní dveře, ale ty byly stále zamčené. Informoval sousedy, že se mu nepodařilo kontaktovat rodinu, ale že práce dokončil a následně odjel. V tu chvíli přišli k domu sousedé, aby zjistili, co se vlastně s rodinou děje. Vešli do stodoly, kdy našli první 4 těla naskládaná na sobě. Odtud vešli dovnitř do domu a objevili poslední 2. Byla přivolána policie, ale v té chvíli se na pozemku mezi vraždami a okamžikem nálezu pohybovalo mnoho lidí. A zatímco jeden ze sousedů čekal v domě na příjezd policie, údajně narušil místo činu tím, že snědl jídlo z kuchyně rodiny. Zločin otřásl sousedními obcemi, ale nikdo z něj nebyl obviněn. Teprve když byly budovy na pozemku Hinterkaifeckových rok po vraždách zbourány, byla dokonce objevena vražedná zbraň. Byla to motika, nářadí, které si Andreas vyrobil sám. Část byla pokrytá zaslou krví a spolu s ní se našel i rezavý kapesní nůž. Proč se rodina vlastně stala terčem útoku? Na tuto otázku nikdo dodnes nezná spolehlivou odpověď. Někteří lidé tvrdí, že k útoku mohli vést rozdíly v náboženském vyznání, kvůli kterým byla rodina neoblíbená. Existuje také možnost, že zaměření na rodinu bylo kvůli kontroverzním vztahu mezi Andreasem a jeho dcerou Viktorií. Oba byli v roce 1915 odsouzeni k vězení, Andreas na 1 rok a Viktorie na 1 měsíc za incestní vztahy. Tento rozsudek byl vynesen za styky, k němž zřejmě došlo v letech 1907 až 1910. Ačkoliv se Viktorie údajně v roce 1903 zmínila manželce svých sousedů, že ji otec sexuálně zneužíval. Služebná, která byla v rodině asi půl roku před vraždou, Gretchen Schriegerová, vyšetřovatelům řekla, že je jednou přistihla při souloži ve stodole a že několikrát zaslechla rozhovory mezi nimi, v nich se bavili o svém vztahu.
Někteří lidé také teoretizují, že zločiny mohl spáchat někdo z příbuzných rodiny ve snaze zdědit statek pro sebe. Další teorie je však poměrně silná, alespoň podle mého osobního názoru. Než se však dostanu k podrobnostem toho, co považuji za nejpravděpodobnější teorii, podíváme se na vyšetřování a podezřelé. Co policie vlastně odhalila? Bohužel nic moc, jak už jsem zmínil, ještě rok po vraždách nevěděli, čím se vlastně vraždilo. Co se jim však během počátečního vyšetřování podařilo zjistit, byly důkazy o tom, že se vrah pravděpodobně několik dní před vraždou skrýval na pozemku a v domě a zůstal tam až do 4. dubna, kdy sousedé objevili těla. Na půdě byly totiž nalezeny lidské výkaly a drobky jídla. To vedlo policii spolu s Andrásovým tvrzením, že na půdě slyšel kroky k domněnce, že se vrah někdy na půdě ukrýval. Kromě tohoto závěru mohla policie ještě vyloučit jako motiv vraždy loupež, protože v domě velmi snadno narazila na velké množství peněz. Policie také na základě Andrásova tvrzení, že nedávno v noci byla vypuštěna kráva, určila, že členové rodiny mohli být jeden po druhém vylákáni do studuly tím, že podezřelý opět vypustil krávu. Kromě těchto věcí byla jedinou další věcí zjištěnou během vyšetřování skutečnost, že všechny zbraně, které rodina vlastnila a které se nacházely v různých částech nemovitosti, po vraždách podle všeho chyběly. Kdo tedy zločin spáchal? Kdo byli možní podezřelí? Opět, důkazů bylo tak pomálu, že bylo velmi obtížné pro vyšetřovatele určit věrohodné podezřelé. Jednou se však případ málem dostal před soud. Dva bratři, Adolf a Anton Gampové, byli obviněni svou sestrou, která toto tvrzení vznesla na smrtelné posteli. Léta byly vyšetřováni a málem odsouzeni, dokud se nezjistil, že odsouzení bratrů brání 20letá promlčecí lhůta vražd. Později se zjistil, že sestra často vyprávěla historky přitažené za vlasy. Nikdy neexistovaly žádné skutečné důkazy, které by ukazovaly na bratry jako na hlavní podezřelé, kromě obvinění vlastní sestry. Někteří lidé se pokoušeli dokonce tvrdit, že Viktorin manžel, který padl v zákopech první světové války, ve skutečnosti nezemřel a po letech se vrátil na Hinterkaifeck, aby spáchal tento zločin. Existují však oficiální zprávy od různých vojáků, kteří viděli Viktorina manžela Karla Gabriela zemřít v zákopech. Tato teorie je tedy nejméně pravděpodobná. Někteří zpochybňují, že by rodinní příslušníci mohli spáchat zločin ve snaze zdědit po rodině zemědělskou půdu po jejich smrti. Andrásův bratr Bernhard Gruber zdědil statek po Andrásově smrti. Po dlouhých neschodách majetek nakonec prodal Gabrielovým, kteří o zemědělskou půdu stáli. Jedinou podmínkou bylo, že budovy na pozemku budou zbourány. Jak víme, to se rok po vraždách skutečně stalo. Považuje se za velmi nepravděpodobné, že by Bernhard zabil svého bratra a jeho rodinu, aby zdědil majetek jen proto, aby nakonec otočil a prodal ho. A zdá se také naprosto nepravděpodobné, že by Gabrielovi spáchali vraždy ve snaze zdědit majetek, když zjevně nebyli další v řadě a pravděpodobně se nemohli spolehnout na to, že by jim statek nakonec prodal. Za nejpravděpodobnějšího podezřelého v tomto případě, pokud vraždy doopravdy spáchal někdo, koho rodina zdala, se považuje muž jménem Lorenz Schlittenbauer. Lorenz zdědil v roce 1899 statek svých rodičů, který byl od Hinterkaifecku vzdálen pouhých 500 metrů. Tím se fakticky stal jejich blízkým sousedem. Lorenz byl soused, jehož manželce Viktorie řekla, že s ní Viktorin otec souloží. Lorenzova manželka zemřela v roce 1918 a v témže roce mezi srpnem a prosincem měli Lorenz a Viktorie spolu intimní vztah. Právě v roce 1919 se Viktorie narodil syn Josef, tvrdila, že otcem je Lorenz. Lorenz s těmito tvrzeními svého času souhlasil a jednou dokonce řekl, že by si Viktorie rád vzal, ale že jí otec to rozhodně nedovolí. Jindy byl Lorenz jedním z mála lidí, kteří po okolních vesnicích aktivně šířili fámy, že Josef je ve skutečnosti produktem incestu a že jeho otcem je vlastně jeho dědeček Andreas. Nedlouho předtím, než došlo k vraždám, řekla Viktorie Lorenzovi, že se s ním bude soudit o peníze za jejich syna. Lorenze to prý dost rozrušilo, protože celkově byli Gruberovi a Gabrielovi zámožnější než ostatní rodiny v okolí. A i když se Lorenzovi nevedlo špatně, stále nebyl tak dobře zajištěný jako Viktorina rodina. Proto mu vadilo, že se s ním soudí o peníze, které nepotřebuje na dítě, o němž občas tvrdil, že je ve skutečnosti jeho otce. Abychom podpořili myšlenku, že Lorenz mohl vraždy spáchat nebo se na nich podílet, měli bychom vzít v úvahu, že byl ve skutečnosti jedním z lidí, kteří těla objevili. Když sousedé našli první 4 těla ve stodole, byla už naskládána nahromadu. Lorenz začal těla okamžitě rozkládat a i když se ho ptali, proč na ně sahá, tvrdil, že hledá svého syna Josefa. Teprve když Lorenz Josefa ve stodole nenašel, šli všichni do domu, kde objevili poslední 2 těla. Lorenz byl známý tím, že tvrdil, že Josef není jeho syn, ale Andrásův. Měl o Josefa skutečně strach, nebo se snažil zahladit stopy a vytvořit si důvod, proč se dotkl těl, kdyby vyšetřovatelé později zjistili, že tam byly důkazy o jeho přítomnosti. Obojí je možné, ale proti Lorenzovi se nikdy nenašel žádný pádný důkaz.
Bohužel stále netušíme, kdo zločiny skutečně spáchal, a je tak stejně pravděpodobné, že tuto rodinu mohl zavraždit někdo úplně cizí, jen proto, že ji chtěl terorizovat a chtěl někoho zabít. To se bohužel nikdy nedozvíme. Objevily se také zprávy, že předchozí služebná se rozhodla odejít, protože věřila, že v domě straší a že v domě byly měsíce před vraždami slyšet kroky. Oficiálně zapsaných výpovědích Kreschen Schriegerové se však nikdy tato tvrzení nenašla. V roce 1923, ve stejné době zbourání statku, byla rodina pohřbena bez hlav na pozemku ve Weidhofenu. Lebky se ztratily během druhé světové války a nikdy se nevrátily. Původní důkazy shromážděné na místě činu jsou buď také ztracené, nebo příliš staré na to, aby vydali nějaká tajemství. Ačkoliv v roce 2007 se policejní akademie ve Fürstenfeldbrucku ujala vražd jakožto odloženého případu. Vzhledem k poměrně základním forenzním technikám použitým při původním vyšetřování, jakož i chybějícím důkazům a pozdějším úmrtím některých podezřelých, se jim nepodařilo vraha definitivně identifikovat. V tuto chvíli se zdá nepravděpodobné, že by se veřejnost někdy dozvěděla, kdo a proč vraždy spáchal. Ať už rodina Gruberových skrývala za života a po smrti jakákoliv tajemství, nyní dřímají s nimi v hrobě. Děkuji všem, kteří toto video dokoukali až do konce. Pokud se vám video líbilo, tak mě můžete podpořit lajkem a celý kanál i případně odběrem či napsáním hezkého komentáře. Také bych rád připomenul, že mám Patreon, kde můžete malou částku podpořit mě a celý můj kanál a zároveň, že na Spotify a dalších podcastových platformách se nachází série Poslední momenty v její audioformě, například pro poslech v autě. Každopádně ještě jednou velice děkuji za pozornost a uvidíme se příště.